twoja macie, to potem 60 so rozžilivo, also so džilivo. Tak keď my bychom nemali šice von, a môj mladší brat by že zemrel. Ten tamny brat by v hudžbe. Hej, gestüt len, no, leno. Potem každý deň bežal a každý deň ročo, tam žebe nebyše žádna možnosť, jo, každý podľa mňa do internáta, ja bych byl potom internát, potom je se to džilivo 60 a když jsem já dostala potom svoju džolku, ta bych ještě v Ruši, když bych já tež v predošlém kvasu, v Ruši hižo. Když je můj nan oženil, hej, a moja prina mať budova, bych ja hižo podla, no. A Pozišo, když jsme první foto od mě, to byše můj brat hižo podla, no. Tu ani jedne celé lito treba nie predač, on se narodil, no. 7 dvojnika. So. Ale on byše potom budúc žilene, te celé leta, a potom jednu žonu zase pytał, když my jsme všichni potom z domu byli, a je namako jedne zárodníkaku, a ta je jara. Also, to by ona naša druhá mač byla, ale tež jedna čekanca, also, ta tež z srbštiny, a tak docela nie ničo. A to je so neročipala na svoj Němce. Jedna štušinu, jedna srbská situacija dała.